Ahoj a vítejte u dnešního videa. Jak jsem slíbila kdysi dávno, když jsem dělala video tour po mém malém studiu, ve kterém točím videa, tak tam v tom videu jsem slíbila, že vám udělám, pokud budete mít zájem, takovou malinkou tour mé skříně, která je tady vedle mě, kde skladuju veškerý svůj make-up. Konečně ten den nastal, omlouvám se, že mi to trvalo tak dlouho, ale konečně ten den nastal a my se spolu do té skříně podíváme. Takže jdeme na to. Takže jsme tu u mé skřínky na make-up, kterou jste zběžně viděli už v tom předchozím videu. Vy teďka momentálně vidíte tu skříňku s tím menším bordelem na vršku, ale má ta skříňka 4 šuflátka. První šuflátku, jak brzy uvidíte, tak jsou věci na obličej, plus tady v té sekci jsou umělý řasy. Druhá sekce, tak ta obsahuje všechny věci na oči. Třetí sekce obsahuje všechny věci na rty. A ta poslední šuplík tak je vyhrazený pro SFX make-up. Takže takhle vypadá ten šuplík, když je plně vytažený, víc už to nejde. A vidíte, že tady mám různé sekce. A asi bych ze všeho nejdřív začala těma organizérama, jak se to jmenuje, nebo těma vložkama do jednotlivých šuplíků. Ty jsou upřímně pozbírané tak jako by všude, drtivá většina je kupovaná v IKEA. Pokud ještě se prodává, tak vám dám odkaz pod video. Jak jsem zmiňovala, tady jsou věci na obličej, tady tahle ta sekce jsou umělý řasy. Takže tady to je celkem jasně viditelný, tohle jsou všechno umělý řasy, tady v téhle části tak mám pinzety, taky ty různý nářadička k tomu, tady ještě nějaký houbičky a tady v téhle sekci, takový úzký, tak jsou všechny takový ty umělý řasy vyloženě na kostýmu, takže zlatý a tak podobně. Začnu tohleto sekcí, tady to jsou všechno make-upy, plus tady se krčí 3 podkladové báze, vidíte, že na to úplně moc nejsem. Tahle ta sekce, ta je vyhrazená korektorům, tahle ta sekce vzadu, tak je vyhrazená tvářenkám. Teoreticky i bronzerům, ale jsou tam hlavně tvářenky. Upřímně na to, že moc tvářenek nepoužívám, tak bych řekla, že jich mám až moc. Tahle ta sekce, tak je sekce pro transparentní pudry, ty jsou tady tahle, tady takhle, a rozjasňovače. Tady ten velký je takový strašně je hezký od Makeup Revolution, ale strašně velký a zabírá moc místa. Takže tady jsou všechny rozjasňovače takový ty jednotlivý. A pak mám samozřejmě tady tu velkou sekci, která obsahuje, dá se říct, palety. Takže tady to je vlastně paleta rozjasňovačů. Tohle je klasická paleta, kde je i bronzer, rozjasňovač, tvářenka. Tady tohle to je paleta od NYXu, paleta od BH Cosmetics a tím pádem tohle je všechno, co se týče toho prvního šuplíku. Druhý šuplík obsahuje všechny věci na oči, takže od téhle strany od palet až po řasenky. Tady jsou teda všechny řasenky, tady mám třpitky hlavně od NYXu, lepidlo a to je průhledná řasenka na obočí, nevím, co já tady. Tohle to jsou další třpitky, protože jich mám víc, takže se mi to tak jako nevydá do jednoho. A tady tohle ta úplně naplněná sekce, tak jsou pigmenty. Tohle to jsou super starý sypký pigmenty od NYXu, bohužel už se nedají koupit. Kdybyste je náhodou někde ještě viděli, tak vypadaly takhle v tom originálním balení. Já jsem si koupila takový ty hodně levný plastový obaly z výtvarných potřeb a nasypala do toho, protože se to podstatně lépe nanáší než tady z tohohle. Tahle ta sekce obsahuje všechny tušky na oči, ať už jsou to takový ty klasický jumbo tušky, těch je tady spousta, nebo klasický hnědý, modrý, černý linky v tuškové formě. Tahle ta věc, o té bych chtěla mluvit potom v jednom speciálním videu, je to moc dobrá věc na čištění štětců, pokud děláte třeba hodně barevný make-up, nemáte za stolik těch štětců a chcete přejít z jedné barvy na druhou, tak tohle to je vlastně jakoby taková černá houbička, přejedete ten štětcem přes tu houbičku a vyčistíte si ho od té barvy, můžete vzít nějaký jiný stín. Fakt dobrá věc, stojí pár korun. Přesuneme se na tu druhou polovinu. A tady mám, ať už takhle jednotlivý krabičky, opět všechno kupovaný v IKEA, nebo takováhle větší zase z IKEA. Tohle to je celkem jasný, to jsou všechno palety očních stínů, s tím, že samozřejmě jich mám tolik, že se mi tam nevydaly všechny, takže mám je tady vzadu, ale hlavně jsou tady v téhle části. Tahle ta malinká část, tak obsahuje všechny linky, ať už tekutý, pevný, třpitivý, černý. Linky na oči, tady jsou všechny věci na obočí. Tady v této sekci vzadu, která je zase šoupnutá dozadu v šuplíku, tak mám všechny monostíny. Já upřímně
kromě tady toho tekutýho, ten patří sem. Já upřímně těch monostínů úplně tak často nepoužívám a když, tak potom si jeden den sednu a vyloupám je všechny z toho balení a použiju je do těch magnetických palet, protože mi přijde, že to je takový lepší a skladnější. Tady jsou tak jako vzadu a tady jsou trošku vidět ty původní balení těch sypkých pigmentů od NYXu, protože se mi ne všechny vydali do těch kalíšků. Co se týče třetího šuplíku, tak v něm jsou všechny věci Narty. Můžeme začít od téhletý části. Tady vzadu vidíte starou krabičku se starým rozdělovačem, který mi dělal manžel, takže pokud byste nechtěli kupovat plastový, dá se to i pěkně takhle jednoduše vyrobit. A pak už tady vlastně mám všechny ty rtěnky v těch plastových organizérech nebo stojáncích na rtěnky, pokud chcete. Dávám zase do odkazu, do popisu eBayovou stránku, ze který jsem to kupovala. Rtěnky jako takový, tak mám rozdělený do třech sekcí. Tady tahle ta část, tak jsou rtěnky takový bláznivý, hodně výrazný, klasický rtěnky samozřejmě. Tahle ta část, tak jsou rtěnky klasický, který mají tmavý odstíny, takže červený, vínový a podobně. Tady tahle ta sekce, tak jsou všechny klasický rtěnky, které jsou nude. A tahle ta sekce vzadu, tak obsahuje všechny tekutý rtěnky. Ať už jsou to klasický nude, anebo jsou barevný. Tak. A tady v té sekci, tak tady v takovémhle tom dlouhým, tak mám nějaký tekutý rtěnky, které se mi už nevydaly do toho organizéru. A samozřejmě konturovací tušky Narty. Tady tahle ta sekce obsahuje lesky Narty. Tahle ta malá sekce balzámy a takový ty vzorečky z Oriflame rtěnek. A tahle ta tam vlastně obsahuje ty zázračný kelímky od Oriflame a ještě nějaký balzám. A poslední šuplík, tak obsahuje všechny věci na SFX. Tak k tomu si musím kliknout, protože vyloženě až na zemi. A tady jsou víceméně čtyři velké sekce, takže to bude jakový jednodušší. Když začnu touhletou sekcí, tak tam jsou všechny houbičky, ať už klasický, texturovací, jednorázový, nebo prostě klidně nastříhaný kuchyňský houbičky, protože upřímně, když používáte tekutý latex, tak s tím latexem použijete tu houbičku jenom jednou, tak se mi prostě nechci kupovat furt tady tyhle ty make-upové houbičky a vyhazovat za to peníze. Takže takový malý tip pro vás, pokud chcete. Tady v tomto mezi tak jsou starý víčka od obalů na latex, nebo jakýkoliv víčka, nebo nějaký prostě misečky, které mi můžou pomoct na míchání barvy, nebo toho latexu samotného. Tahle ta sekce obsahuje umělou krev v různých formách, a taky spray, barvy na vlasy ve spreji, protože se mi nikam jinam nevejdou. Tahle ta sekce obsahuje všechny barvy, ať už jsou to krémový nebo vodou ředitelný. Tady ty kolečka vlastně s několika druhama, malý, velký, je to jedno, prostě všechny barvy. A tahle ta sekce obsahuje takový ty potřeby navíc, takže vazelínu, pudr, tady to je třeba ten polymorf plastik, na který budu brzo dělat video speciální, nějaký čepice, texturovací věci, špachtličky a podobně, takže takový, co se nevešlo nikam jinam. No a to je vlastně všechno. To je celá moje skříňka, ve který mám svůj make-up. Takže tohle byla moje kolekce make-upu a kouzelná skříňka, ve který mám veškerý svůj make-up. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Já sama mám tyhle ty videa docela ráda, protože si sem tam prostě ukradnu nějaký nápad, že každý člověk má takový svoje specifický třeba vychytávky, jakým způsobem skladovat to či ono. A člověk tak nějak by získá různý tipy a triky od ostatních. Takže já doufám, že jsem třeba taky přispěla nějakýma trikama a třeba vám pomůžu se skladováním vašeho make-upu nebo vaší kosmetiky. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak mi nezapomeňte dát like. A pokud ještě nejste odběratelem, tak budu moc ráda, když se přidáte do naší malé rodinky. Kliknutím nemalé logo vpravo dole, anebo klasický červené tlačítko odebírat pod videem. Já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Mějte krásný den a zatím ahoj!